Česká televize, tvůrčí skupina Chalupa Sedláková uvádí francouzský seriál Byl jednou jeden člověk. V českém znění hrají Jiří Zavřel, Vladimír Fischer, Ladislav Gerendáš, Zora Kostková, Petr Jančařík, Renáta Linhová, Miloslav Študent, Vašek Jančařík, Milan Slepička, Tomáš Borůvka, Martin Janouš, Vítek Janouš, René Vápeník, Kateřina Klikarová a další. Marco Polo a jeho cesty. 1190. Zatímco Západ pořádá křížové výpravy a staví katedrály, Asie je sužována nájezdy Čingischána. Zastavit! Utáboříme se! Tomáš! Děti musí sbírat koňský trus, protože smíchaný se suchou trávou je v tomto kraji jediné možné palivo. Zastavte! Neviděl jsi Tajdžuty? Ano, Čingischáne. Jsou odtud 3 dny jízdy na koni. Doprovodím tě. Děkuji vám, přátelé! Hurá! Vyžaňme ty zrádce! Ano, Temujinova epopej začíná takto, s hrstkou lidí. Mladý vůdce prožije pohádkový osud a pod jménem Čingischán vybuduje jednu z nejmocnějších říší v dějinách lidstva. V roce 1200 je vyhlášen chánem. V roce 1207 dobývá Mongolsko a Sibiř. V roce 1209 Tibet. 1211 napadá Čínu. 1218 Kazachstán. 1220 vede válku s Chorezmem, který dal popravit jeho vyslance a odmítl dát zadosti učinění. Čingischán shromažďuje 200 000 jezdců, na straně muslimů je jich vyzbrojeno ještě více. Ve stejné době, to je v roce 1214, se o vítězství v bitvě u Buvin zasloužila jen asi 1000 francouzských jezdců. Člověk má největší požitek z toho, když porazí nepřítele na hlavu. Hnát poražené před sebou, zmocnit se jejich statků, vidět naříkat jejich blízké, objímat se s jejich ženami a dcerami. Takové je Čingischánovo vyznání víry. Když v 65 letech umírá, prý následkem pádu z koně, je jeho říše ohromná. Jeho synové a vnukové se přičiní o její další zvětšení. Nejvýznamnějším z nich bude Kublaj Chán. Je to právě tento mladík, kterému umírající dává své požehnání.
A jestliže mi chce papež poslat 6 moudrých mužů vaší křesťanské víry, kteří jsou zasvěceni do 7 umění a umějí diskutovat a jasně dokazovat modloslužebníkům, že Kristova víra je ta nejlepší, že všechny ostatní zákony jsou špatné a chybné, pak já, velký chán a všichni ti, nad kterými mám moc, se staneme křesťany a vazali církve. To je poselství, které velký Kublaj Chán adresoval prosperujícím benátským obchodníkům, bratrům Polovým, kteří ho 2 roky předtím opustili. Rozhodli se tedy k němu znovu vrátit. Na cestě je doprovodí jejich synové a bratranec Marko. Pojedeme do Číny, ale nejdříve se zastavíme v Akře. Musíme navštívit papeže Řehoře. To je Akra, přátelé. Budeme se muset rozloučit. Nebudeš potřebovat tak silného muže, jako je on? A takového šikulu, jako je on? Počkejte chvíli. Otče, nemohli bychom vzít sebou tyto 2 chlapce? Můžeme je potřebovat. Dobrý nápad, Marko. Můžou. Děkuji, otče. Jdu jim to říct. Pojedete s námi. Paráda! Hurá! Hurá! Svatý otče, velký chán, kterého jedeme navštívit, by ocenil, kdyby vyslanci pověření vaší svatosti mu podali svědectví o západě a křesťanství. Tento projev úcty ho nakloní naší věci. Toto zapůsobí, můj synu. Ale svatý otče... Ano, a zde je svatý olej. Ale potřebovali bychom také vyslance, takové, jako jsou tito ctihodní bratři. Dobře, povolují vám tyto 2. Nemyslíte, že zde bychom vám pomohli více, svatý otče? Vyhovuje vám to? Totiž myslel jsem si, že by jich mělo být nejméně 6. Tak na tohle nemyslete, 6 bratrů, to nepřichází v úvahu. Dobrá, tedy 5. Ne, ne. Tak 4. Řekl jsem, že ne. Tak tedy mohu počítat jen se 2. Trvám na svém pouze 2. A to bratr Mikuláš a bratr Vilém. Kam se poděl? Bratře Viléme! Kde jste? Bratře Viléme! Slezte dolů, nikdo nesmí bez svého vědomí vystoupit tak vysoko! Poslouchejte, někdo jede! Jste muži sultána, který nás napadl? Vůbec ne, přicházíme z Benátek, podívejte! Co byste řekli tomuto měšci zlata? Proč bychom se měli spokojit s tak malým měšcem, když můžeme mít všechno? A nikdo nám nebrání, abychom je zajali a prodali jako otroky! Smažte ty cizince! Petříku. Ano, je to skvělá výprava, když zůstaneme naživu. Ale příkazy svatého otce. Nejsme zvyklí na cestování. Jak chcete, jděte, bratři. Budeme se za vás modlit. Karavana našich přátel zamířila na Střední východ, když jednoho dne... Podívejte, Archa Noémova! Ale příliš se nezdržujme! Jsou jejich stopy. Za chvíli jim ukážu, co jsem zač. Jiného dne v Mosul. Co je to za černou tekutinu v těch nádobách? To je zemní olej, ropa.
Naši přátelé dorazili do Bagdádu. Počkejte, až je chytíme, to tady něco uvidíte. Odtud se na malé plachetnici přeplaví do přístavu Ormus v Perském zálivu. Nemůžou být daleko, za chvíli je máme. Mohu vám nabídnout tuto nádhernou loď. Ručím za ní, pánovi. Mně se moc pevná nezdá. A vy, sebranko. Vy jste tady někde neviděli tyto lidi? Ne, ne. Kdyby něco, tak jsme odpluli, jo? Neviděl jsi tyhle cizince? Odjeli na moře, tamhle vidíte? Tentokrát je máme, rychle na loď! Pomoc, neumím plavat! Výprava má namířena na Chorezm. Najednou se zvedne prudký vítr, který skryje všechny nástrahy. Pazar! Tentokrát je dostaneme. Když jsou tyto formality vyřízeny, mohou naši přátelé klidně pokračovat v cestě až k prvním svahům pohoří Hindúkuš. Jehož přechod bude obtížný, vysilující a nebezpečný. Ale ještě horší bude pochod pouští Gobi v hrozných písečných bouřích. Marko, kde jsi? Marko, odpověz! Marko! Tady, tady jsem! Marko! Po přechodu pouště Polo a jeho skupina dorazili do města Chamul, jehož obyvatelé jsou známí svou pohostinností. Pozdrav. Vejděte. Bandité, utečme! Prosím, vejděte. Ale muži, i ti nejsilnější, si musí někdy také odpočinout. Sakru, zase nám utečou! Je podzim a to je čas stěhování stád. Mongolské kmeny scházejí z vysokých hor. Podívejme, nejsou to naši známí? Tento nevypadá jako vazoun. Je to zvláštní rasa, tihle Mongolové. Vše se chystá k táboření. Ukážu ty odporné zvíře, zatracené! Zatímco lovci budou pronásledovat vlka, tábor žije svým všedním životem. Můžeme jít s vámi? Ne, ne. Buďte zdraví! Buďte zdraví!
Bandité mi ukradli dvě kuřata. Hele, znáš zákon? Zaplať. Pytel! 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 Jestliže se zloděj chce vykoupit, musí dát 9x víc, než sám vzal. 7, 8, 9. Ty nemáš nic, co bys nám nabídl? Nemám nic. Jinak dostane 7 ran holí, nebo 17, nebo 37, nebo dokonce 107 ran, podle prohřešku, který udělá. A jestliže někdo ukradne koně, přijde o život a jeho tělo bude mečem přeťatovaný. Naši pronásledovatelé se vytratili. To bude tedy zábava. Jeho veličenstvo Kublai Chán se dozvěděl o vaší návštěvě a pověřil mě, abych vás doprovodil. Rádi s vámi pojedeme do paláce Kublai Chána. Čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Poslední zákruty žluté řeky a na jejím konci cíl. Peking. Cesta Marka Póla trvala téměř 4 roky. Buď zdrav. Císař je nejmocnějším panovníkem, který kdy žil od Adamových dob. Má vybrané způsoby, není ani velký, ani malý, je svalnatý, velmi dobře stavěný. Jeho obličej je bílý, s ruměncem ve tvářích, černé oči, dobře tvarovaný nos. Má 4 zákonné manželky a také několik stovek konkubín. A představte si, že ve velkém hřebčinci musí být chovány čisté bílé klisny. A on, stejně jako všichni z jeho urozeného rodu, pijí jejich mléko, které nikdo jiný pít nesmí. Denní hvězda září na syny nebes. Náš nejmocnější panovník přijal cizí návštěvníky, kteří přišli z druhého konce světa. Je čas jít do práce, pospěšte si! Podívej! Ano. Líbí se vám? Mohu si je vyzkoušet? Jistě. Máte něco na mou postavu? Ano, byli vážený cizíče. Výborně. A co já? Mám u sebe pouze jeden. To je v úplném pořádku. Chci nejkrásnější šaty, které máš. Jsem vám k službám, pane. O, jste uchvatný, velevážený pane, jako ranní hvězda. Kolik za ně chceš? 4 zlatky. Tak tady jich máš 5. Budete mít možnost vyzkoušet si své kvality. Ukažte, že jste toho hodni! Naši přátelé se tedy odebírají ke generálovi, který obléhá město Shang Fu. Ach! Podívejte se na ty hradby, šlechetný cizinče. Všechny naše útoky ztroskotaly. Moji muži jsou vyčerpáni nekonečným bojem. Slyšel jsem vyprávět o báječných katapultech. Nevyzkoušíme je? Výborně! Marko se velmi rychle naučil zvykům Mongolů, jejich jazyku a jejich písmu a prokázal svou chytrost a moudrost ve všech oblastech. Marko vyprávěl císaři o všech novinkách, se kterými se setkal. Seznamoval ho s každým přijatým řešením a to vše činil příjemným a inteligentním způsobem. Císař si Marka Póla oblíbil a prokazoval mu zvláštní náklonost a přízeň. Někteří uctívají Ježíše, jiní Mohameda, další zase Budhu. Já žádám na všech, aby mne ochraňovali. Je to jistější. Tady bude tvoje nové poslání. Na. K vašim službám, velký Kublai. Léta ubíhají. Je to už 17 let, co jsou naši přátelé ve službách Kublai Chána.
Rádi by se vrátili domů, ale velký chán, který k ním velice přilnul, je proti tomu. Začínají ztrácet naději, že by ještě někdy mohli vidět svou vlast, když jednoho dne navštíví dvůr tři hodnostáři, kteří přijeli z daleké Perzie. Jejich pán si přeje, aby mu císař poslal novou nevěstu, protože ta jeho zemřela. O, jak je kouzelná! Marco Polo a jeho druhové by nás mohli doprovodit domů. Jsou to zkušení cestovatele, jejich pomoc bude pro nás velmi cenná. I když si jich císař velmi vážil a vůbec nebyl nakloněn myšlence jejich odjezdu, nakonec se nechal obměkčit a přikázal jim vyslance a mladičkou princeznu doprovodit. A byl nucen přijmout nové rádce. Opravdu nic jiného na práci. Ano. Velký chán předal našim přátelům propustky a poselství pro krále křesťanského světa. A také 13 lodí, které je měli v bezpečí zavést domů. Jak se později ukázalo, i to bylo málo. Zpáteční cesta trvala 3 roky a při pohledu na naše přátele je jasné, že to nebyla žádná příjemná procházka. Ale vyspíte se ve stáji. Druhého dne, před celou rodinou. Před 24 lety opustili Marco Polo a jeho druzi rodný dům. Palác velkého chána má hlavní sál tak veliký, že by měm mohlo pohodlně jíst 6000 osob. A je tam tolik pokojů, že je nikdy nikdo nespočítal. Vše je tak nádherné a tak veliké, že je to těžké popsat slovy. Nikdo na světě by to nemohl vytvořit lépe. Co tomu říkáte? To je úžasné. Chudákům, starcům a sirotkům velký chán poskytuje přístřeší a čerstvý chléb. V provincii Zardandan, jakmile ženy porodí, hned se zvednou a jdou do práce. Cože? Muž ulehne s dítětem do postele, kde zůstane 40 dnů. Po celou dobu mu přicházejí gratulovat příbuzní a přátelé. Ach ne, to je nerozumné. To však není všechno. Chán přikáže sklidit líko morušovníku, které je mezi dřevem stromu a jeho kůrou. Z něho se vyrábí úplně černý papír, který se rozstříhá. Nejmenší z těchto kousků stojí půl denáru. Větší stojí jeden zlatý bezant a tak dále až do 10 bezantů. Všechny tyto papíry jsou označeny panovníkovou pečetí a je jich takové množství, že se jejich hodnota rovná hodnotě všech klenotů, které si dokážete představit. Proto tvrdím, že jeho poklady jsou nesmírné. Nakonec mu bude patřit celý svět. V hlavním městě je víc vzácných předmětů než v 1000 dalších měst světa. Jenom Hedvábí denně přiveze víc než 1000 vozů. Nikoho tedy nenapadne oblékat se jinak než do nejvzácnějšího. To není možné, tolik hedvábí! V provincii Kataj se vyskytuje černý kámen, který se těží v horách. Tento kámen hoří jako dřevo a udržuje oheň velmi dlouho. Jestliže jej zapálíte v noci, hoří ještě druhý den ráno. Slyšeli jste někdo? To je zvláštní! Existuje tam řeka, která je největší na světě a kterou brázdí 15 000 lodí. Ve městě Changchou, kterým protéká, můžete obdivovat 12 000 kamenných mostů. Jsou tak vysoké, že by se pod nimi mohly plavit ty největší lodě, jaké kdy benátská flotila vlastnila. Mlčte už! Nech toho, šaškuje den! Jen samé povídačky! To už snad stačilo, pane Milion! 1298. Benátky jsou ve válce s Janovem. U ostrova Korčula se jedna benátská loď setkala s nepřítelem. Připravit k boji! Přes veškeré úsilí našich... Utečte, přátelé! My se vrátíme, Marko, odvahu! Žádný jiný člověk, ať už to byl křesťan, saracen, mongol nebo pohan, neprocestoval nikdy tolik svět jako tento vznešený a znamenitý benátský občan, urozený pán Marco Polo.
Kromě několika omylů a několika bájí se Západ mohl díky němu seznámit s reálným popisem dosud neznámého Dálného východu. O 200 století později se směrem na západ vydává Krištof Kolumbus hledat Kataj a Indiány, které Marco Polo popsal, a objevuje Ameriku. Na českém znění spolupracovali překlad Hana Majerová, zvuk Miloš Paleček a Václav Marisko, dialogy a režie českého znění Tomáš Jančařík. Česká televize 1995.